při pranikerí, možná známá, radši jsme jí dali na naše webové stránky. Jmenovala se Metalák a byla z toho někdy. Všichni měli dlouhý masy, žisky a byli prostě správní metaláci. Dívali se po holkách, trošku nesmrdili, ale bylo to všechno OK. No, půjdeme dál. Tak jako dnešní celý večer bude takovej houpavej, bude trošku z hosty, kteří patří do forumu, nebo jsou naši přátelé. Takže doufám, že ještě jednou se budete všichni dobře dali. Yeah.